Milí přátelé, přeji vám krásný den, vítám vás v dalším videu matematickém. Probíráme dělení se zbytkem a jsme ve třetí třídě. Už je to pátý díl, v minulém jsme si vysvětlovali, jak to dopadne, když se dělí třemi. A dneska to budeme procvičovat, ale už ne na kuličkách, ale rovnou jenom tady s tou naší řadou násobku. Takže, já mám tady 4 příklady. A pokud máte odvahu, tak si klidně dejte pauzu, stopněte si video a zkuste si rozmyslet, kolik to vyjde. Někde bude zbytek, někde nebude zbytek. A pokud odvahu nemáte nebo nevíte, co s tím, tak pojďte na to se mnou a naučíme se to spolu. Takže jdeme. První příklad. 9 děleno 3. Devítka je přímo v té řadě. To znamená, já si říkám tu řadu 3, 6, 9 a vychází mi výsledek 3. Takže tady máme výsledek 3 a není tam žádný zbytek, protože trojka se do devítky vejde akorát 3krát a nic nezbývá. Když půjdeme na další, 10 děleno 3, to už tady v té řadě nemáme. To znamená, že si představíme, jako by ta desítka byla někde za devítkou. Někde tady bude desítka. A my si to vždycky říkáme tak, že si v té řadě najdeme si tam číslo, které je nejbližší nižší než desítka. No to je právě ta devítka, že? A tu my umíme. Protože 9 děleno 3, to jsou 3, já to tak ještě napíšu, jo? Řekneme si, že nejbližší je devítka. A 9 děleno 3, to už víme, že jsou to 3, ale z devítky do desítky nám ještě jedna zbývá. A proto do závorky napíšeme, že tam bude zbytek 1. Protože 9 a do 10 nám ještě jedna zbyla. Jdeme dál. Máme 11 děleno 3. No v té řadě, já už tam tohle umáznu, v té řadě žádná jedenáctka není. Tak si najdeme nejbližší menší. No, jedenáctka bude někde tady, takže nejbližší menší je zase 9 jako předtím. Takže si sem klidně takhle poznamenám 9 a říkám si 9 děleno 3, to umím, to jsou 3, to už jsem počítal. Takže to jsou 3. A kolik zbývá z 9 do 11? No 9, 10, 11. 2 tam zbývají, protože 9 a kolik je do 11? 2. Proto tady bude zbytek 2. U posledního příkladu je tam 12, ale 12 je už v té řadě. To znamená, nehledám žádnou 9. Já tam přímo 12 mám. Takže si říkám 3, 6, 9, 12. Napočítal jsem 4, protože trojka se tam vyjde akorát 4krát. Takže tady bude výsledek 4. 12 děleno 3 rovná se 4 a je to beze zbytku. Teď ještě projedeme pár příkladů, které mě napadnou, abychom si to procvičili. Pamatujte si postup. Hledáme nejmenší číslo, nejbližší menší v té řadě. Takže já třeba napíšu 16 děleno 3 rovná se. Podívám se na řadu, 16 tam není. Ale který je nejbližší menší? To by bylo mezi 15 a 18, takže nejbližší menší je 15. A kolik by bylo 15 děleno 3? 3, 6, 9, 12, 15. To by bylo 5. Takže napíšu 5. A kolik je zbytek od 15 do 16? No jenom 1, že? Takže tady bude zbytek 1. Teď dám další příklad. Napíšu třeba 20 děleno 3. 20 děleno 3 rovná se. Které najdu číslo v té řadě? No, 20 bude někde tady. Nejbližší menší je 18. Tak si takhle klidně poznamenám a řeknu si, kolik by bylo 18 děleno 3? 3, 6, 9, 12, 15, 18. Musím si pomoct. Je to 6. číslo.
To znamená 18 děleno 3 je 6. A kolik zbývá zbytek z 18 do 20? No, 18, 19, 20. Mám tam zbytek 2. Takže musím napsat do závorky zbytek 2. Dáme si ještě třeba 5 děleno 3. Dáme si 5 děleno 3 rovná se. Tak pětka tam v té řadě zase není. Ale které je nejbližší menší? Pětka by byla tady a nejbližší je ta první trojka, že? To znamená, musím dělit 3 děleno 3. Protože to je první číslo, tak 3 děleno 3 je akorát 1, jenomže já jsem měl 5, takže zbytek je 3. A kolik do 5? Zbytek je 2. No a dáme poslední příklad. Dáme třeba 28 děleno 3 rovná se. Tak, 28 tam není a nejbližší menší je 27. To znamená, já budu dělat 27 děleno 3. To je kolikáté číslo? No je to 9. Takže 27 děleno 3 je 9. A jaký je zbytek z 27 do 28? No jenom 1. Takže tady bude zbytek 1. No, procvičili jsme, prozkoumali jsme, jak se to dělá. Doufám, že vám to trošku už je jasnější. No a v příštím videu se pustíme do dělení čtyřkou. Takže zatím se s vámi loučím, milí přátelé, přeji vám krásné dny, ať se vám daří a těším se na příští video. Naschledanou.